Now your time. A já to ještě uvedu na pravou míru. Jsme to neskoušeli měsíc, ale asi jednu hodinu včera večer. Takže to bude taková velká improvizace. A omlouvám se tím, že to vůbec neznám a opravdu budu improvizovat, tak budu koukat tady na texty, jako nenápadně, nejen na vás. Ještě dvě. Teď si dáme takovou pomalejší a už tady na to někdo tančil, když jsme to zkoušeli, takže klidně pojďte. Tak tady mám moc malá písmenka v textu. Small, small. Text, so it will be worse.
Let you know.
Sawili Body Show. And then we can have a karaoke, if you want. Karaoke?